Vzájemná poloha přímek, rovnoběžky, různoběžky, kolmé přímky. Cvičení 3C. Přečtu si zadání. Přímka A je kolmá s přímkou B, přímka A je kolmá s přímkou C, přímka A je kolmá s přímkou D. Tak to chce náčrtek. Ten tam musí být, protože tohle si úplně nedovedu představit. Od čeho začnu? vidím, že tady jedna přímka A, tak od ní začnu, má být kolma s dalšími třemi přímkami. Jak to ta jedna přímka stihne? Ledaže že by ty přímky byly narýsované takto. Takže teďka jsem vytvořil různoběžky, musím popsat Body, kde se protínají průsečíky, čili když u tohoto bodu bude pravý úhel a bude to přímka B, tak jsou ano spolukolmé. Když tady bude pravý úhel a toto bude přímka C, tak bude platit i tohle a když při bodu S bude pravý úhel a toto bude přímka D, tak bude platit všechno. Bezva, takže takhle by to mohlo vypadat? Asi ano, je to pravda. Všechno platí, takhle to musí vypadat. Náčrtek, pokračujeme čím? Konstrukcí. Beru si přímé mé pravítko a rýsuji přímku. Přímku A. No. A teďka narýsuji tři přímky, které budou s přímkou A kolmé. Tak. Jedna přímka je hned popíši. Je to přímka B, pravý úhel zde a průsečík je bod P. Pokračuji dál. Trošku jsem si s tím hnul. Pokračujeme. Přímka C, pravý úhel a průsečí je bod R, tak jak jsem si tady v náčrtku napsal a ještě přímka D, popíši pravý úhel a nezapomenu na průsečí. Výborně, tak zápis, vyjde se mi to sem, ale jo, zápis. Čili to, co jsme rýsovali, přímku a, která je kolmá s přímkou B, přímku A, která je též kolmá s přímkou C a přímku A, která je také kolmá s přímkou D. Vypadalo to obtížně, ale zvládli jsme to. Dejte se do práce.